Se vítá z našeho druhého dílu ze hry Dragon Sun. Jsem tady opět já, Bogisek a můj kamarád Justan. Justan. Takže, no jasný Justan. A myslím si, že se na to budeme moc dát. Vytváří se. Počkej, kolik máš těch krystalů pravdy? No ne, a jak jsi je dostal, ty jsi si koupil? No vůbec nevím. Já tady vidím a nejenom to. A ti krystaly pravdy. Tak. Jestli já si musím všechno odemknout. Počkej, splň výzvu vyhrání 2 zápasů, splň výzvu vyřešením 6 úkolů. Seš. Já si dám splň výzvu zabitím 300 ústředních monster, neobyčejná výstroj. Ty to máš, ty jsi to našel. Jak si dáš nahoře takový tento, tak tam máš úkoly, tam máš denní výzvy. Tak jestli tam máš splň výzvu zabitím 300... Denní výzvy. Splň za výzvu zabitím úctyhodných monster. Já přímo výzvu. Kolik? 300? 100. A já 300. Si přijmu. Takže teďka si prodat nějaký věci, které už mám dvakrát. Ty jsi teďka momentálně kde? Ty seš? Jo, tady, Justan 14 vedle mě. Co si mám dát, tady rychle, nebo lovecký luk? Máš mi Škody 609, Škody 2 až 4, 105, 0,89, to je úplně stejný. Já se nechám oba. Nemluv tak rychle, to je úplně zbytečný. Teď tě slyšíme dobře. Ne, prodám prvník. Jdeme moje záda. Počkej, já jdeme zatím zabíjet ty monstra, budeme vlastně zabíjet 3 úkolech, takže nám tady ještě zbývá pár víc úkolů, takže jdeme k tomuhle teďka. Hokinář Bertram. A mám tam... Tady tomu hokinářovi. Jo, a já řeknu, jaký mám úkol. Mám ruku ochránce. Ježíš, kam jsem šel. On má jenom jeden úkol. Jo, a jaký nazbírej 10 prostých kůstek, ne? No, nepokojných agresorů. Jsou ty, jak jsou tam. V Grimastonu. Jeskyni, nebo... Jo, a on pak, až pak přijmeš ten úkol, tak ti dá další, ale nepřijme, jo, protože to je úplně ten samej. Bude modrej, ne? No. To úplně mám na... Jo, dobrý. A že nějaký trapný goblinové, nechte mě vejít. Ve hry žijou, jo, do tebe, když tam. Hej, podívej se, jak dostáváš pak, to je drsně, jak dostaneš pak denní výzvu, nějakou hůl dostanu. Ty asi nějaký luk pak. Hůdu nebo co? Luk, že dostaneš asi já nevím, v 8. dnu nebo něco. Či mě to tam ukazovalo nějakou hůl. Já to 250 knížek. Cože? Hej, my tam má dohromady ty monstra. Neříkej. A jo, Ne, asi. Chodí nás nejhorší příšera. Jo, a víš, že teďka se expíme úplně stejně. Co? Že se expíme stejně úplně. No nás, že já zabiju toho a dostanu z toho v podstatě půlku a ty půlku. Cože si zvětšíš? No to je brzo, jak kolik máš těch? Já mám ty esence války. Ty jsou hustý, jaký fialový, nebo růžový. Mám takový esence boje, ty zelený. Mám 987, ty jsou úplně nejlepší tady. Zvyšuje sílu útoku po útoku spotřebováno. Zranění způsobeno monstrum plus 200% a hráčům plus 20. To už ujde teda. Při luk. Vylepšený lovecký lantern, už vám se nemusel sbírat. Čekám na tebe. Když tak můžeš fakt jako mluvit potišeji, protože já to mám zesílený jako prase, takže... Tak dobře.
Dělej, Tak čau. já vždycky mluvím potichu a tak najednou. Tak ono, když si to zesílíš úplně s reprákama, že jo, tak to řve jako pes. Headshot. Víš co, možná bude lepší, dej si víc ten mikrofon od držky. Oddržky na to takhle nějak. Jo, dobrý, takhle, protože ono, když ho máš úplně u pusy, tak to navíc i docela ozvěny se dělají. Proč tam lezeš mezi ně? Co? No, že já mám motávky, asi je to. Počkej, já nějak ty kostní kousky nedostávám, kurva. Ty mám taky ne. Pokud mě agresor má být. Jo, mám první kostku. Aha, ty jsi mi sebral, díky. To je dobře, že to také udělali. Seberuj první. To nezajímá, se nedostaneš prachy. No, tak každá měk se hoří. Počkej, vylepšený pečetní prst. Šap to do tebe, jo, mám druhou. Pečetní prsten. Co děláš? A čtvrtou mám. Čtvrtou taky. No, Počkej, tak látkový boty, čekej na mě. Tady nahoru, takhle jdeme. Víš, mají nějaký drozej. Tak už se taky trošku dáváme. Projdeme to celé, ať se naexpíme. Všichni jo. A jo, si tady dám. Hrozně baví to. Nekřupej, mě to strašně vadí. A ty tam hrozný rány, to křupa. Mě tady pak bude muset zabít jedný, myslím, že úkol jedno. Takových věcí. A to je napad. Jo, nevyber mi. Temný mince. Ne, kecám, vylepšený prut, což je ještě lepší. Jakože Kolik máš těch temných? 647. A taky. Náhoda. Jenže podle mě to je taky nějaký. Já mám 5. Já taky. Díky, že to sbíráš. Jsi tady, sakra, tak teďka bych jsem šel doleva, tam jsme ještě nebyli, myslím. Doleva, no, tam nahoře to je v podstatě takový. Další 2. A 4 mám další. Mám 7. 9. Hej, sbírej i ty sférický fragmenty, kolik jich máš vůbec? Sférických fragmentů? Já jeden. No, já nemám žádný sférický fragment. Já taky nevím, to jestli se to nějak celý asi odendalo. Ty mám maximálně 192 5. krystalů pravdy, ale... Aha, tak to je lepší. To si asi budu moct odemknout skoro To je akorát tady blbý, že Jo, třeba... mám další 2, máme to. Když neřvi tak, víš, co je tady docela blbý, že třeba nemůžeš mít třeba takový shop, chápeš, jak bylo v Metinu. Jsi tam jo. No ale to by bylo zmoc lehký, že jo, to tady nemůžu se... Ale mám tady, jo, tady už mám vlastně sebraný. Švédské náramení, Z té česky, co tady byla, jsem dostal fakt dobrý věci. Čekaj, se odemknu tady. Kolik máš temných mících? Já 652. 50, mám 47, 47. No. Když ty parchanky, ne? Truhlo. Aha, to je ty. S těma paklíče má. Pako. A klíče můžu vydat, mě paku, ne? Klíče. Tak proč se sbíráš? Nesbírám. Tak ne. Já musíme tomu napravně půjde na tu královnici, o prdelnici, já nevím. Kdy tam už jsme byli. Ne, no ale teďka ne, jako tady tu a teďka procházíme, tak to ne. Hele, jsi mi vybral zase truhly, máš nějaký vidění na truhly, ty tady, vlastně máš ty truhly označený červeně, nebo? No, cheaty. Cheaty, no. Byl vtip. Když tak, jestli máš to, se vždycky podívej, kolik je hodin, protože by se mi to vyplo, když natáčím. Se mrkni, kolik je. Ty lesní... Já to vím. Lesní hodin. 39. Seš bosej lesník. Opadá. Chceš pomoct? Ty právě říkáš do prdele na kasi, jo? No.
Nepotřebuju. Jo, tubecká pasta je dobrý. Vylepšíme. Jo. Hustý. Hej, mrazivá vlna, juhu. Čum, co mám za útok, hele. Čum se. A kupírám jo. Takový chcípác. Ta pás přece. Jo, čeká. pamatuju. Chcípácká past. Tak když se vždycky někdo vleze, Počkej, tak já zkusím by víc. to tak jako by bude pomalejší. Hej, dobrý, že to na mě neplatí. No rada pristýně, že je PvP, že jo. Nesmíme, aby utekl tenkrát, takže já je tady zamrazím a obejdeme to rychle. Dopadne. Pozor! Pro parchantě tam je to. Je jen neklidný. Jaký číl. Ten asi není moc dobrý. Ten má asi blbý A nerv. jsme už mu dáváme jak královi. Není to Hej, legendární tovarská tyč. Jo, A mám ne, fragment. Sférický. Co vlastně dělá ten fragment? Sám nevím. Je na prdel. Počkej, fragment. No. Krystal pravdy ode Mika a sférický fragment. Vyžájání. Jo, mám těch 250 prastarých, no, já, Sférický ale já fragment. hrobku, jo. Škoda, že nejde otevřít, co? Nejde. Že to je jenom v tom úkolu, že jo? Ne. Tak já zatím jdu, čau. Že? Já jdu, čau. No, budu běhnout. Já už musím, čau. Počkej, si tady ten prstýnek. Že už mám odepnut. Čorku. Jeden starý nemyslím vždycky. Čorku jo. 1. Mám dva prstínky. Jo, už jsem tady. To nikoho nezajímá celkem. Tady ta jeskyně je taková divná. Tak se to je jak ty opuštěný doly v Minecraftu. Až na to, Pojďme, tyjo, koslivice zabijíme. až na to, že i tohle kdybys postavil z Minecraftu, tak by to muselo být hodně megální. Jo, shooter, torčka. Shooter, torčka. Ne, ale jestliže jeden čutráček by třeba bylo 20 bloků, chápeš? Aby to bylo takhle zakreslený krásně. Musí být i speciálně. Já jsem si jednou postavil z TNTček města a bochl mi tam creeper. Tak aspoň jsem měl vybetonovanou díru. Čekám tam na tebe. Ježiš. Jsi pomalej jak šnek. No bo jak mi ne, když chodíš bosej, tak ti musí bolet nohy. Chodíš pomalu. Jo, aha, jasný, třískav. Nebo tady rozhodl sklenici, šlápo se do ní. Třískav v kamenolomu, aha. Počkej, takže tam. Zajímavý. Co si dám? Tam ty bronzováky. Bronzováky, ty vole. Tak je pěkně, to jsme dělali. Ne. Dalšího dětka máme spolu nějaký další. A půlko, ty k tomu dětka. Já bych řekl tady k tomu, který jsem. Já nevím, teďka se dívám, jo, tady to, jo, jak musíš dostat od těch baňáků těch 8 ryb, asi to pamatuju. Tak to jsem si všiml. Já taky, to má taky jenom jeden úkol, tak jdeme. Ale jsou sami jednoúkolové. Jo, no, jenom ten... Ještě něco prodám ještě. Ale ne. Já se chceš prodat, no já tady prodám. Tuhle čepku, už mám. Tady. To taky prodám. Hej, Omog, oni tady mají slabší esence boje za 5 stříbrných. To jde. Tu jde. Já se podívám, kolik, jestli zlevnili elixíry. Ne, 10 elixírů za 180. A goblinové příšery. Ty už jdeš, to jsi mi nemohl říct. Jsi mi nemohl říct, že jdeš napřed. Počkej, nezabíjej hlavně blahňáka. Už můžeš. Tak. Kolik jich máš zabitých? Já 108. Koho? No těch zrů ty vlastně jsi měl zabít Já už jenom... to jsem jenom zastavil. Díky, že mi to pořád děláš ty. Zabij mrtvoly. Určitě to je, že jsem jmenuji kolik za to dostaneš? Já jsem za to dostal 250 těch knížek, těch znalostí. Se nemáš, já dostanu neobyčejnou výstroj.
Teďka kdybych zakop temné mince. Ty na ty parchanty. Ty dostal temný mince, aby se nedostává. No, jsem lepší, no. Já si to načítuju, víš co, jsem kouzelník. Si vyčaruju temný mince. Jo, tak napište do komentu, kdo je lepší, si Ranger nebo nějaký trapný čar. Nevím, kdo tady chodí bosej, jo, já stěžuji si, že jo. A to nejsem žádná mařenka rozmazlená, aby jsem neměl botičky, Adidas, že jo, všechno značkový, Puma, Playboy, všechno. To žádná mařenka. To bych neřekl. Jsem krutej, žiju v přírodě, oheň se dělám z vlastní moči, piju To je vlastní moč. blbost, ne. Oheň z vlastní Když jsem moči. žádnej tamhle měsťák, já jsem prostě jenom lesák. Tady vůbec nejsou ty pro parchanťata. Ještě mi řekni, jaký Ranger má u huby tak blízko mikrofon, že to řve až někam po celý stříteži a... Náhodou. Tady máme ještě pak jeden úkol a buď sticha, neřvi tak. Co to je střítáš? Nevím. Zase, Je to jedna vesnice vlastně. ano. A prostě jako tajíš, ty nevíš, v jaký vesnici bydlíš. Ne, nebydlím tam. Ne, bydlím vesnici. Ale vy taky jsou nějak 24 stříteží. Bydlí u hřiště. No, takže ono jich Střítežují hlavy. Ne, Jo. tam bydlíš i ty, jo. A jeho baráku číslo nevím, ale když jedete ke hřišti, tak tam je takový napadl takový baráček. Zabiju, tě zabiju. No, jak tě teďka tě studí nohy, co? Jsem nachlazený dost dlouho. Vždycky musíme najít nějaký ty hrochy, nebo jak se mi říká. Chladím snažičky, no a co? Bahníčky. Nemá na ponožky, ale to pěkné. Nemáš na ponožky. Justantu je burec. Nemá ani na koberec. Jo, Jo, no. baňák, hej. Justan to je borec. Jo, ne, to dám baňák. Jo, no, Justan to je borec, nemá ani koberec. Kolik máš ryb? Ryb, já mám jednu. Teďka máš? Pořád. Teďka máš, počkej, teďka to zvedám. Ty vole, tady je bahno. Teďka máš kolik? 2? OK. 2. Můžeš mi ty svině tlustý. Počkej, krajíme z té druhé strany. Jak se otevírají huby, parchanti. Pozor, ať tě nezabije goblin. Kdyby tě zabil. Jo, nevidím rybu, já ji sežeru. Když je plesnivá, neřeš. Aspoň ji máš už přežvejkanou. Křápy. Jo, to mince. Jo, a další je rybka. Jo, dobrý, můžeme jít. Stahujeme se. Počkej chvilku, čeku. Goblin, pozor. Jsou to mě krénu. Goblini si nic neuberou, mě nic neubírají. Jsi velký kluk. Mám boty. Tady nějakého týpka zabijou, on vůbec nic. Mě to vůbec neubírá. Budu legionář, už 5. nebo tu já ho střelím. Ty nestřelí ho, ale gobliny. Nemáš za. To budem taky ty šmejde, čum, to budem taky co? Ochrca velký. Já jdu za tím rybářem. To To brzo. si jasný, že rybák budeš pít ryby, ne? Koho chcete, ještě půlce, nebo co mám ještě nazbírat? Půlce, to není ryba. Půlce není ryba, Půlec není ryba, ne půlce není ryba. no, ale chce to no. Taky žáby, nebo třeba nějakýho slunce a mura, nebo takovou štěrku, nebo klidně ještě vezmu. Já mařenka. Když neřvi tak, pane bože, toto repráku, teda do mikrofonu. Už mě trvají, už říkáš, že jsem mařenka, teda nejsem mařenka. My tě slyšíme dobře. Hej, tady někdo posiluje čumsa. Do té parchant už neposiluje. Tady. Já to posiloval. Čum tady posiluje. Op. Vydal kill. Hej. Pojď to Kill dát. se neumíš to. Dobře, Pojď ještě tak 7, jo, kámo. Jsi poradě rozcvičený, slyšíš? Jak 7, mach se. Počkej, najdi. Jo, máme ještě jeden úkol. Ještě jak 9 a prostě, ak budeš fit,
Ještě jak 100 a jednou rukou ještě se tebe dám nohy. Ještě má tady tu... Jdem zabít toho špekouna takovýho, který má v sobě všechno, koleje, všechno možný. Hoď, jsme tu ženskou! Jak má pojet ty špeky? Počkej, já se musím Tohle to podívat. chlapa. Počkej, já se to musím chlapa. podívat. Čekej, Shit. Vypadá divně. už tam jsem. Já už tam... Já Jo, jsem ve městě. tak já Ty jsem vole, v očině. takový špeky. To se Auto. kuřá. Neříkej to ks. Strašně mi do ní hlava. Jak to? Ty parchant tady dělá něco. Jo, oni mi goblinové. Počkej, jak jsme říkali goblinům, jo, O, goblin. tady je těch bání, tu nenechám tomu, aby se naexpil. O, tady je těch bání monstera. O, tady jich je. Jo, no teďka je nějak hodně. Už já jsem tady. Kašlem na... To ty si tady pěkně načítala. Potřebujeme big fish, big fish. Kde nějaký parchanti na něj čekají. Musíme na něm ho vyžrat. Si parchanti. Jsme dva, že jo, tak... Zabil jsem ho. Nezabil jsem ho. Ten. Máme času dost. Jdeme na ně. Na ně. Na ně. Jdeme na ně. Jsme jenom 2 na 2. Já ho zamrazím. A já jdu celé ohnivo. Ale já ho zamrazím až na konci. Konce, až nebude mít skoro... O, to jsem nechtěl. Chcípni ty zmrde. Jo, mám tu velkou rybu. Fakt? Nebo jsem borec. Já ji Taky, nemám. taky. Jo, velká ryba, počkej, já jenom tady mám něco jako... Něco... To mám normální. No, vlastně. Já tady mám teďka momentálně nějakou... Juhu, už jdu. Tak čau, si to užij. Kolik je, podívej se. Božka. Nemusím. Kolik už točíme, jak dlouho? Nevím, to se musíš podívat ty, že jo. Točíme, myslím, že o 28 a je 53, takže už 20 minut. 53 už je. No, Tak to teda v těch 9 ukončíme, ne? no. Že tak Do města tak přinesem tu rybu, jako pak to uděláme ještě jeden úkol, tak ne? Já nějaký lehký, ale. Jaký je lehkej. A jasný, že lehký. Lehkej. Upra, lehký. Čekám na tebe, ty vogo. To si píš. Se podívám zatím na úkoly, který tady vejme. No, že jsem se vrátil. To je hrozný, že jo. Ty klikneš a vrátíš. Jo, přijmi to, ale tady mám takový lehký úkol. Použ, perika. No. Máme svítit. Taky je tady lehký úkol. Že jste prvně přijmu. Přijmi to a tady, Já jak, jsem to, co tady u tohohle nic není jako dřív. znamená pokradení zloději. No tak ten druhý. Tady stejně jako dřív. No, Jo, teda. teďka se máme zeptat nějakých dětků. Ježiš, to jsem nechtěl, promluv si. Blá, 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 jak se máš, dětku? Blá, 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 no, dobrý. Počkej, teďka se podívám na další. Ještě máme jít nějaký tady ty baby. Blinářče, tu si blinářku, no. Jo, tak ti povědět o tom, když si můžu koupit víno. Včera mé tvůj dětkovi. Co bude mít dřív? No a co?
Mám to. Ne, ještě nemám. Mám to. Další. To už skončím, já bohužel. Co to je? Mám. Ten druhý úkol, tak tím děláme. Počkej, ne, asi jenom nebudeme asi. Jenom si ho přijmi. A příště ho děláme. Ne, nepřijme ho. A dobře, tak se ho zruším. Podívám se ještě, co chce tady ten dole. Aby si taky možná chtěla jenom promluvit. Kinčio, to nedávej staré vědění, získej paměti ztracení. Klára, lektu nemám. Já nemám žádný úkol, mám tady u té rangerky. U jaký? Jo, tak to zase já nemám tam. Tady u to... No tak to je rozdílný tady to nevadí, tak tak to ukončíme, pojď. Kingshi, já mám Kingshi, vedej se podle mě ulici do Kingshidu a promů si tam za rangerkou. A druhý úkol tam máš jaký? Získej luk strašně lehký úra. U hrobu něco, no, já to mám taky u toho hrobu. Tak to ukončíme, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak nedávejte. Nic. A budeme rádi, když dáte i nějaký odběr a zatím se s váma loučíme a čau! Čau! Jo, a ještě mimochodem ten první díl tam dám stejně jako s tímhletím druhým, protože jsem ho tam tak nějak nedal, takže v podstatě snad nebude vadit. No, pojď za mnou. Tady jsem chtěla tu babku, jaký má kři, když na ní máčkne. Tak se s váma loučíme, teda já se s váma loučím, takže čau po druhý. Zdar. A babička říká ahoj. Čau. No tak dobře, do třetí se všeho dobrého, tak čau. Čau.